Čau, já jsem Kopačka a tady to video je vyloženě pro ty lidi, co mě sledují a kteří podávali dotazy do komunity. Takže název tohoto videa je jasný, vaše otázky a moje odpovědi. Toto je Kopitalk, vrhneme se rovnou na ty vaše dotazy a na moje odpovědi. A dneska ještě možná vyjde druhý video. Já jsem Kopačka a tady to jsou otázky od vás a odpovědi ode mě. Nevím, jak dlouhý toto video bude. Ano, mám opět jednu z těch mikin, které jsou moje nejoblíbenější, ale to neznamená, že je neperu. Takže, ještě tady mám druhou mikinu, takovou tu spidermanskou, ale to už je taková věc, která je vlastně úplně vedlejší. Teďka jde o to, jak budu číst ty otázky. Otázky budu číst tak, že sem dám do prostřihu komentář, přečtu to v pozadí přidaným zvukem a pak následně na ně budu odpovídat takhle, jak mě momentálně vidíte. Tak jo, jdeme na to. Nevím, jak dlouhý to bude toto video, nevím, jak dlouho mi bude trvat odpovídat. Každopádně, myslím si, že by to mohlo být i pro vás zajímavý. Sachmet 142. Kubo, chtěla bych se zeptat, jak ti napadlo dělat videa na YouTube a jestli tě někdo postrčil. Jsi totiž úžasně výřečný a vtipný. Moc se mi líbí tvoje videa. Jsem už starší člověk, 62 let, ale vždycky mi mluví z duše. Držím pěstí v další tvorbě. Jo a tchýně je boží. To víš, musíme držet při sobě, taky jsem tchýně. Tak, Sachmet odpovídám teďka právě tobě, takže na YouTube mě vlastně původně vůbec nenapadlo točit. Já jsem si založil TikTok, vlastně po tom, co mě propustili z výkonu trestu, svůj trest jsem si odpikal, dost jsem se tam naučil a hodně věcí mi došlo, každopádně to je teďka nepodstatný a nedůležitý. A jel jsem si na TikToku. Pak se vlastně objevil můj kamarád Hokejka, který se ukázal, že vlastně není úplně kamarád. A pak tady byla obrovská kauza, vlastně, když ho zavřeli, ale to je taky vedlejší. Každopádně točil jsem na TikToku a než jsem tam dělal srandičky, že jo, pak jsme streamovali, pak jsme se snažili vlastně poodkrýt, jestli Shopaholic Adel, jestli je vlastně, jako jestli se takhle chová normálně, nebo jestli takováhle je ve skutečnosti. Ahoj, foci. A pak vlastně nám začala říkat, co máme a co nemáme dělat, začala nám rozkazovat a řekla, že si na ní hodíme čísla, tak jsme si je na ně udělali. Tak jsme si ty čísla na ní udělali. Tak, pak jsem vlastně dělal srandu, pak zavřel hokejku, musel jsem víc pravdou ven, protože jeho špína by šla i na mě a to jsem nechtěl dopustit. Každopádně, on se mi omluvil, já tu omluvu přijmul, každopádně počkám si na to, jak se bude chovat, až ho propustí ven a jestli bude normální. Jinak znám ho 10 let, ale to je opět zase nepodstatný. Teďka ti odpovím na tu otázku. Nejdřív jsem točil vlastně na lidi, kteří dělali prostě na TikToku zlo a bla bla bla. Fregamer, který udělal vlastně oslavu narozenin, který začal propagovat AIBet, vlastně nějakou společnost prostě, která vám má dávat tipy a na který si prostě vyděláte ranec peněz. Je to blbost, protože kdyby to fungovalo, tak to dneska dělají všichni a dneska jsou všichni za vodou. Je to kravina, lidi nikdy nekoukejte na to a prosím vás, hlavně to nepodporujte, protože většinou, co je propagovaný, co má reklamu, tak buď to nefunguje, anebo se snaží dostat do povědomí lidí, buď to, že chtějí prodat ten produkt a chtějí ho vlastně dostat těm lidem, ale většinou, co dělají ty influenceři, Datel, co dělal Fregamer, propagoval tady tu společnost, která je právě podvodná. Ona jakoby, oni ani tolik nereagují na ty instagramové zprávy, oni vám ani tolik neto, vy si zaplatíte, dostanete údajně 90% správný tip a většinou ty tipy nevycházejí a ta propagace prostě i ta společnost vlastně, kde ty majitele té společnosti mají půjčený auta, s kterými si dělají fotky a videa, už je zavádějící. Takže dělal jsem na tady na to jsem vlastně dělal tvorbu na TikToku a ty videa by byly nahlašovaný a mazaný buď to TikTokem, anebo lidmi, kterým se vlastně nelíbilo, že jdu zrovna po lidech, který vlastně oni mají rádi. A začaly mi být prostě ty videa nahlašovaný. Následně jsem dostal TikTok Univerzum a Shopaholic Adel mi účet zrušila. A to bylo vlastně v době, kdy jsem měl přijet celou Českou republiku na tříkolce pro seniory od Aše až po někde na Ostravě, teďka nevím, jak se to jmenuje to město. Každopádně, už zase říkám to každopádně, já jsem slíbil, že se to tomu trošku vyvaruju, tak se to pokusím udělat už teďka. A tady ta akce měla být za prvý český rekord a za druhý to mělo podpořit vlastně někoho, kdo to potřebuje. Adela mi díky tomu TikTok Univerzum účet smazala a vlastně už kamarádi, spoustu kamarádů, spoustu lidí mi říkalo, proč nejdeš na ten YouTube. A právě tady to smazání mýho TikTok účtu díky Shopaholic Adel mě vlastně donutilo vytvořit první písničku
Na TikToku proti Šopolik Adel, ta je teďka momentálně neveřejná, protože se ji snažím teďka vylepšit nějakým způsobem. A když ji sem vydám, tak to bude i s lepším klipem a i s lepším zvukem, aby se to dalo poslouchat, i pozadí bude jiný. A právě tady to hlavně a vlastně i lidi kolem mě mi říkali vlastně, proč už netočíš na YouTube, mohl by se tam trošku chytit. No a tak jsem tady. Nemyslím si, že jsem vtipný, každopádně tchýně boží, moje přítelkyně je boží, moje rodina je boží a kamarádi jsou výborný a teďka momentálně mám i spoustu kamarádů do života, ale spoustu ne, ono vždycky víme, že jich je jenom pár. Každopádně ne, nemyslím si, že jsem vtipnej, myslím si, že vždycky mluvím tak, jak zrovna cítím a jestliže řeknu někde něco vtipného, tak já si to sám asi ani neuvědomuju. Takže jakoby to je něco, jako když prostě chcete do Brna, ale zjistíte, že Brno je nikde, jakoby. Chápeš? Prostě ne, spousta lidí mi teďka za stream s Honzou, kde jsem mu pokládal otázky, toto nebyl oficiální rozhovor, jenom prostě jsme se tak bavili a mě prostě zajímalo, já jsem byl trošku připitý, ale zajímalo mě jistý odpovědi. Každopádně, kdybych chtěl, aby to byl oficiální rozhovor, tak už je to tady na YouTube a lidi mi tam říkají, že jsem se tam smál falešně a že jsem to se sebe tlačil. Ne, já se takhle směju normálně. Kdo mě zná, tak to ví. Každopádně děkuji ti za tvůj dotaz a pokračujeme na dotaz číslo 2. Jana Jančovičová nebo Jancovicová 990. Žádný dotaz nemám, jen aplaus za stream. Ty, Šajna, Láďa, Miky, Honza, René. Takhle jsem se dlouho nenasmála. Díky, Kubo. Jak jsem říkal před chvilkou, toto nebyl oficiální rozhovor, spíše šlo o srandu na tom TikToku. To, že to někteří vzali jinak, už jakoby není můj problém. Ještě jednou říkám, kdyby to byl oficiální rozhovor, tak už ho máte tady na YouTube, na mém kanále. Ale to je jedno, jinak každopádně nemáš zač. Dotaz číslo 3. Klára Nováková 6173. Na tebe určitě ne, ty jsi skvělý člověk a všichni milujeme tvoje videa a děkujeme ti za skvělou tvorbu, jen tak dál. Díky za tebe. Nejsem úžasný člověk a nikdy bych tady to o sobě říct nemohl a je to jenom z jediného důvodu. Nikdo není dokonalý a nikdo není úžasný a já už rozhodně ne. Já jsem člověk, který má spoustu chyb a kolikrát moje rozhodnutí jsou špatný a až následně potom zjišťuju, že ta rozhodnutí prostě byla špatná a já i děkuju vám tady na YouTube, všem, co mě sledujete, všem, co jste mi dali najevo, váš nesouhlas a vaši naštvanost vůči mýmu jednání. Vážím si toho, protože díky tomu jsem se mohl posunout dál a ne, jenom se prostě snažím, aby ta videa měla trošku dosah, trošku přesah a to je asi tak celý. Vy jste úžasný, vy, co to sledujete, vy, co to komentujete, vy, co to lajkujete. Dotaz číslo 4. Miuškva. Čo ten noční stream s ľuďmi, ktorí mali začať podporovat Adélu? Vyjádří se k tomu Šopiny a spol? Ano, vyjádřím se k tomu, Šopiny a spol. Moje momentální informace jsou takové, že Šopolik Adel nepodporují, i když jí posílají ružičky a i když jí vlastně podporují finančně, tak podle mě se jenom snaží prostě získat její nějakou náklonost, získat informace, o kterých bych potom mohl mluvit dál. Každopádně to je moje redukce, můžete čekat i video tady na ty lidi, kteří vlastně šli celou dobu proti ní. Už vlastně v minulém videu jsem tady to zmiňoval. Každopádně tady šlo úplně o něco jiného. Tady nešlo o Šopolik Adel, tady šlo o mě a o ně, kdy vlastně jsme byli v nesmyslný prostě válce, boji, kdy já vlastně jsem se snažil chránit Janu a vlastně díky tomu jsem byl zapojen do této války a ve finále vlastně to bylo úplně zbytečný a pak jsem vlastně zjistil, že Jana tu válku ukončila bez toho, aniž by mi dala cokoliv vědět a to bylo vlastně ve chvíli, kdy jsem se tam připojil a chtěl jsem to ukončit. Každopádně válka je ukončená, já za to děkuju a říkám, bylo to absolutně zbytečný a úplně nemístný. A vlastně je tam i jedna slečna, Nela Ela, která se mnou byla dlouhou dobu v kontaktu a právě díky tomu jsme se nějak pohádali a nevím prostě, jo, takže tady to vůbec nemělo co společného s Šopolik Adel, každopádně mělo to společného se mnou a s mým klidem, takže můj klid, jako vnitřní klid, chápeš? Dotaz číslo 5. Baru 46. Kdy bude slibované video o Nic než pravda a další slibované hlasovky / konverzace? Video o Nic než pravda určitě bude ve chvíli, kdy on se zase objeví na sociálních sítích a začne tam lít kraviny a chovat se jako lobotom.
Každopádně zatím nemám na něj tolik materiálu, video by bylo 4minutový a to nemá vůbec jako smysl, protože všechna videa se snažím dělat přes 20 minut a není to kvůli reklamám, je to kvůli tomu, že prostě někteří lidi, spíš většina z vás to tady poslouchá v práci a mají to spíš jako takový podcast a hlavně mě baví dělat ty další videa, mě baví si s tím hrát a takhle. Určitě další konverzace budou tento týden, ti, co z vás přijdou na můj nekonečný stream, tak nejspíš i uvidí, jak to bude celý probíhat, uvidí vlastně takový ten backside story, backside vlastně, jak se to celý natáčí, protože u toho to budu muset dělat a vlastně nebudu vás chtít ochudit tady o tvorbu, takže vlastně na TikToku budu mít nekonečný stream, kdy každý odběr, který stojí 75 korun, prodlouží můj čas na streamu o 30 minut. Minule to byla hodina, ale to je úplně jedno. Každopádně ty peníze, které budou z těch odběrů, se přidají k penězům právě tady z TikToku a k tomu podpořit vlastně ten útulek. Dobře, já to řeknu. Rozhodl jsem se podpořit papouščí útulek, který je v Praze a zatím víc k tomu neřeknu. Prostě pán chytá papoušky a taky nemá dotace. Takže tak. Takže doufám, že jsem odpověděl v pořádku a jdeme na to číslo. Už ani nevím. A tak toto je pořádně velký, dlouhý dotaz a omluvte moji slovenštinu, protože slovensky číst neumím, ale pokusím se o to co nejlíp. Banda Kratka 750. Pýtala jsem se už pri inom videu. Tu se to pokusím zkrátit. Som zo Slovenska, na Adelu ma prvý raz upozornili moje děti, byla som zhrozená utíraním zvieratek. Sledujem ju výlučne na reakčných kanáloch, jej by som nikdy sledování nedala. To, ako utírala zvieratka počas choroby, som mala trochu viac času a videla som toho trochu viac. Podotýkam, vždy len cez reakčné kanály. Veľa raz som zachytila narážky na kalhotky. Absolutne neviem, o čo sa jedná. Ráda by som věděla, o čo sa jedná. Takže ak mi to může někdo objasnit, alebo mi naznačit, kde nějaké video najdem, budem ráda. Díky, prajem pěkný den. Dobře, pokus číslo 2, trošku se mi něco udělalo s mikrofonem a začalo to tam pískat, vůbec nevím, co se děje. Každopádně ještě jednou zdravím Slovensko. A dobrý dotaz, zajímavý dotaz, každopádně teďka momentálně ti na ně odpovědět nemůžu, protože je to předmětem mého příštího videa a přece nebudu tady brát materiál tady v tom videu na tvůj dotaz, takže v příštím videu se určitě dozvíš, proč jsou kalhotky takhle zmiňovaný, kdo to dal ven, proč to dal ven a vlastně proč se vůbec tady to událo a proč to obletělo celou Českou republiku, protože z toho byla taková trošku senzace. Tak jo, další dotaz. Irena Nováková 6808. Kubo, na tebe dotaz nemám, jen na ty, co zjistili a prozřeli, jak je Adela úžasná, co je k tomu vede, je sponzorovat a tak dále. Tak určitě jsme si mohli všimnout tady pana Martina Lofase, který si už myslí, že už toho na Adelu je moc a že už je toho zla na ní moc. Každopádně já bych tady všem chtěl říct, že Adele lidi pouze vrací to, co ona si spáchala sama, jak si usteleš, tak si lehneš. Lidi dávají zrcadlo, nedivím se tomu, protože co udělala je hrozný a nemělo by to být bez povšimnutí. Každopádně jde o to, zase to každopádně. Bože! Ježíši Maria. Sám to nechápu, ale od určitý skupin lidí, z vás tak 50% si myslím, že to je jenom proto, protože momentálně Adela jim bude odpovídat, bude se cítit zase opět jakože i lidi začínají mít zase rádi, protože není z Honzo a takhle, není to tak. Ty lidi prostě se k ní chtějí dostat, aby jí buď to něco udělali, anebo aby zase mohli vydat něco ven. To je můj vlastní názor. A jinak jako ta druhá polovina, tak ta z ní nějaký stran začala sympatizovat. Vys Amir, včerejší stream, taky si tady někdy pustíme, třeba zítra. Tomáš Janosek, jaký máš pocit, když jsi slavný na sociálních sítích? Moje odpověď na tento dotaz bude jednoduchá a stručná. Nemám pocit, že bych byl slavný na sociálních sítích. Polovina lidí mě nemá rádo za to, jak jsem se choval, polovina lidí mi nevěří. A ta druhá polovina sleduje moje videa, víc díky Adele, ale nějakým stylem jsem buď to nezajímavý, anebo toho jsem zvědavej, až se pokusím přejít na jiný content, kolik lidí tady zůstane a kolik lidí to bude sledovat. Každopádně stále se budu snažit vydávat pravdivé informace a takové informace, jaký mají být, ale nemyslím si, že bych byl slavný a to, že jsem v nějakých skupinách, jenom protože jsem prostě na streamu měl Honzu, nebo takhle, Louši je věc vedlejší, ty lidi tam sdílí sami. Já nemám pocit, že bych byl slavný a ani být slavný nechci. Je to jenom z toho důvodu, že sláva ti bere soukromí a já radši budu neznámej se svým soukromím, než známej bez soukromí. Další dotaz.
Denny 6976. Za prvé, co si myslíš o přezkumu Adeliny ID? Plánuješ taky nějaký projekt jako Red Foxka nebo Celebriketa? Po případě budeš do toho zapojovat Janu? Byla bych ráda, kdyby ne. Dotaz číslo 2. Jak moc v tvé tvorbě figuruje právě ona? Nemusíš odpovídat ve videu, stačí, když si odpovíš sám. Denny, momentálně těšil jsem se na tvůj dotaz. Vždycky vím, že ráda komentuješ a komentuješ věcně a k věci a co si myslíš a říkáš svůj všeobecný názor, který prostě nemáš problém dát ven. Co se týče Adeliny ID, jako myslíš občanku a Jimmyho? Nemyslím si, že by občanka byla ukradená, jinak nevím, jak myslíš ID. Každopádně, co se týče projektu Red Foxky a Celebrikety, myslím, že má projekt Karma Plus. To jsem tady sdílel do své komunity, když jsem letěl pryč. Každopádně hodlám tady to podpořit v dalším videu, ale zatím nemám nějaký jako plán proti ní, protože zatím jsme nevymysleli nic, co by bylo novýho a nic, co by zatím fungovalo. Takže jakoby tady to je na delší trať. Každopádně nehodlám do toho zapojovat Janu. A tvůj dotaz číslo 2. Jak moc v mých videích figuruje Jana? Jana v mých videích nefiguruje vůbec. Všechny ty videa jsou moje vlastní iniciativa a vlastně pomoc ne od Jany, ale vlastně od lidí, kteří jsou úplně mimo ní. Já jim říkám agenti, protože prostě dokážou zjistit informace, dokážou mi je dodat a já je potom tady můžu zveřejňovat, takže ne, tento kanál není jenom o mně, neprodávám tady jenom to, co jsem našel já najdu vždycky jenom minimum, ale většinou opravdu najdou ty agenti a vlastně bez těch agentů by tady ty videa ani nebyly a za což jim patří obrovský dík. Nemůžu tady jmenovat, protože pak by agenti už nebyli agentama, agent je od slova tajný. A myslím si, že někteří z vás tuší a ví a někteří z vás dokonce i tady ty videa sledují. Každopádně nebudu říkat, kdo to je. Takže Jana v mých videích nefiguruje vůbec, nikdy nedala žádný námět, nikdy vlastně se video nějak netočilo díky ní nebo kvůli ní. Všechno je to díky vlastně tomu, co chci točit já. Takže asi takhle. Další dotaz. Nezbedný čertík 2688. Áno, mám kedy, budu konečně zase životné příběhy kopačky, jako například několikoměsíčně slibované video o tom, ako byl Kuba z Kumámě. A dostáváme se tady k tomu, že jsem vlastně nikdy nebyl skvělý a dokonalý a v minulosti jsem byl ještě horší, vlastně mnohonásobně horší, já jsem byl fakt hajzl. A tady to vlastně vůbec nefiguruje to na YouTube, ale tady to má figurovat na TikToku a myslím si, že bych tady ten příběh mohl vyprávět právě při nekonečném streamu. Pája Fizi 696. Já myslím, že na TikToku je jeden bizar vedle druhého, Adela jen zrníčko, takže otázka, proč jsi se zaměřil zrovna na ní? Tak za prvé Adela je největší bizar v České republice a i na sociálních sítích a je to jedno velký zrníčko, když už teda to tak chceš takhle zmiňovat. Každopádně zaměřil jsem se na ní, protože je opravdu největší a opravdu mi vadí spousta věcí, které ona dělala a ještě nejspíš i udělá. A právě proto na ní, protože si myslím, že ona si neuvědomuje hodnotu svého dosahu a to, že může ovlivňovat ostatní děti, hlavně děti, protože děti jsou nejvíc ovlivnitelný a že některé její chování a jednání není správný. Už ani tady upozorňuje víc lidí, každopádně myslím si, že Adela je jeden z nejlepších startů a rozjezdů tohoto kanálu a říkám postupně začneme se tady zabývat i jinými lidmi, jako je Nela In Japan, Katrinka Subinka a těch jmen je tady XXX, takže právě proto Adela a za druhý v tom mám osobní prostě zášť vůči ní a i kvůli tomu, že mi zrušila můj velký projekt, vlastně díky tomu, že mi smazala účet a i kvůli tomu, že se do mě furt pouští a nadává mi a mluví o mě prostě a říká dezinformace a lži. Takže tady to jsou ty hlavní důvody toho, proč Adela. Mr. Hons podtržítko oficiál. Ahoj kopačko, mám na tebe dotaz. Proč nedoporučíš anebo nepromuješ nějaký YouTube kanál někoho, kdo se snaží a je na tom špatně a potom nějaká Adela má miliardu negativních komentářů, je bizárem století, nejhorším člověkem v České republice, ale má nespočet shlédnutí a odběratelů a lajků. Víš, představ si sám sebe, že by ti měl tento YouTube kanál a lidé by se na tvé video koukli. Měl bys třeba u videa 25 shlédnutí a 2 lajky. Odběratelé by ti narůstali třeba 1 za 2 měsíce. Ty by si se snažil dělal by si video v rámci možností, co to jde, ale neměl bys od lidí žádnou zpětnou vazbu.
Asi by si to zabalil a mávnul nad tím rukou. Psal jsem ti to už jednou v komentu, ty jsi mi na ten koment osříčkoval, jenže jsi z toho přečetl, ale nevím, jestli jsi s tím souhlasil, anebo nesouhlasil. Když chceš dělat dobré skutky, což smekám, tak občas bys mohl zmínit třeba YouTube kanál někoho, kdo si to zaslouží. Nechci, aby to vypadalo... Počkej, teďka jsem to ztratil. Sakra, teďka jsem to ztratil. Nechci, aby to vypadalo, že tu žadoním nebo brečím, ale koukni na mé 2 YouTube kanály, které mám. Koukni na počet odběratelů, počet shlédnutí a asi budeš hned vědět, proč ti to tu píšu. Vyjádři se prosím k tomu a řekni, jestli s tím souhlasíš, nebo se ti příčí a proč se ti to příčí. Děkuji, Honza. Tak k tomuto se samozřejmě vyjádřím. Jde o to, že musíš mít materiál anebo content, který zajímá lidi. Pokud to lidi nezajímá, tak se na to těžko někdo podívá a vlastně tím, že to sleduje málo lidí, tak YouTube to ani nepušuje dopředu. A já nemám potřebu tady zmiňovat další kanály, protože můj kanál zároveň není velký a zatím prostě nemáme tak velký dosah, abychom mohli někomu pomoct ve sledovanosti. Podpořil jsem tady ve sledovanosti člověka, který vytvořil písničku Cirkus Žebrota. Je to skvělá písnička, je to hezky naspívaný, lidi to zajímá. Koukal jsem na tvoje 2 kanály, to, že děláš nějaký servis a to, že na druhém vydáváš skladby, který já osobně neposlouchám. Nevím, proč bych měl sdílet právě tento content, když můj kanál se nad tím contentem absolutně nezabývá. Jsem rád, že si vydal video o tom, jak jsem podpořil útulek, jsem za to vděčný. Každopádně stále to není nic, co by zajímalo ostatní lidi. Neber to ode mě nějak jako zlé. Musíš si prostě najít content, musíš tu tvorbu dělat nějakým stylem kvalitně. Já si ji snažím dělat kvalitně a i přesto, že vlastně ty videa nevydávám tak často jako ostatní kanály, třeba Celebriketa, který je vydává pravidelně v jistý čas a 2 denně. Já nejsem Celebriketa. Já chci mít ty videa tak, jak je dělám, to mi samozřejmě bere nějaký čas a vlastně i ta forma těch videí, jaký tady momentálně na tom kanálu jsou, bere hodně času, protože prostřihy, pozadí, vyrovnávat zvuk, který mi zatím ještě moc nejde. Každopádně jsem stále na začátku, tak mě tady v tom omluvte. Slibuju, že se to v budoucích videích zlepší a změní. Každopádně nemám důvod tady promovat něco, co není předmětem ani mého kanálu, ani mého kontentu. Já jsem se rozhodl, že prostě budu reagovat a baví mě to a vlastně tady při těch reakcích je tvůj názor vlastně klíčový. Já jsem rád, že spousta lidí souhlasí s mýma názorama, já to taky dělám tak, že ty videa, že jakoby si podívám jenom tak na začátek, ale spíš mě zajímá, co mi k tomu napíšou právě zmiňovaní agenti, kteří vlastně mi řeknou, jakoby, o čem by to mělo být. Já se na to podívám poprvé a vlastně to, co vy většinou vidíte, je moje první reakce, takže vlastně já na to reaguju stejně jako úplně první, nemám to nějak připravený, prostě vezmu materiál, co mi prostě pošlou, ať agenti nebo ostatní lidé, který prostě se vždycky ptám, jestli chtějí být zmiňovaný nebo ne, a oni mi vždycky řeknou, hele, tady to vystřihni, a kolikrát mi tam přijdou třeba věci, které jsou až moc soukromí, tak je vystřihnu sám. Není to tím, že bych chtěl někoho chránit, ale každý si zaslouží mít nějaký soukromí, a jsou některé věci, které prostě nemají spatřit světlo světa. Takže ne, tato odpověď se mi nepříčí, jenom prostě jsem ti odpověděl, snad doufám, že normálně. Říkám, tvoje tvorba je za mě jakoby, i když jakoby máš dobrý názor v některých těch videích, tak není kvalitní. Ta tvorba není kvalitní a lidi si v dnešní době na tu kvalitu potrpí. Já se to snažím dělat ve 4K, každý moje video je ve 4K. A snažím se, aby to prostě mělo hezký pozadí, aby to prostě mělo věcný názor a abych prostě měl hlavu a patu. Aby to video mělo hlavu a patu. To je asi celý, já ti tomu asi víc nemám co říct, každopádně přeju hodně štěstí při tvý další tvorbě. Holky od Buku. Mě by zajímalo, jestli nemůžeš natáčet videa častěji a pravidelněji. Jak už jsem psal do komunity, tak o nějakou pravidelnost se snažit budu se snažit ty videa vydávat do 4 hodin, každopádně zatím ještě jsem se nerozhodl jak a kdy, takže zatím to je tak, jak to je. A častěji budu se o to snažit, ale jde o to, že mám nějaký soukromý život, osobní život, je tady přítelkyně, je tady pejsek prostě, s který mi teďka bere taky dost času, ale já jsem za ten čas velice rád, protože ten čas, který strávíme společně, tady strávíme společně tady s tím zlatíčkem, tady strávíme tady s tím zlatíčkem, tak je prostě čas k nezaplacení a já jí ten čas rád dám a rád ho věnuju, žiju. Beatboxy, no jo.
jedna mrňava, ty jedna. No jo. Ale nech to rameno. Takže určitě se o to pokusím. Kucík 313. Kopačko, chtěl jsem se zeptat, kam podle tebe povede Adéla a co by si dělal, kdyby už Adéla nebyla na sítích. Jinak díky, že děláš tyhle videa, baví mě. Samozřejmě, kdyby Adela už nebyla na sítích, ať už díky našemu přičinění reakční kanálu, anebo přičinění někoho jiného, tak určitě bych se přesunul na jiný content toho bizáru. Tady je opravdu velká spousta, jenom Adela je prostě zatím nejviditelnější. A jakoby jsou tady i lidi, kteří dělají hodně ošklivé věci a určitě se na ně zaměříme v budoucí době. Takže určitě tento kanál by se přesunul na jiný bizar a myslím si, že i lidi by se museli přesunout na jiný bizar, protože jestliže by skončila Adela, tak lidi by se začali zajímat o něco jiného. A já každopádně bych točil na to, co ty lidi zajímá. User V2TV T1 UI6 CF7O. Kubo, plánoval si dalšího pejska, nebo tě dohnala prázdnota? Co tě vedlo k reakcím na Adélu? Tak rozhodně jsem pejska v plánu měl, každopádně Roy nebyl můj pejsek, i když to zní teďka divně nebo ošklivě. Roy byl Beagle, který vlastně patřil Sapči mamince z Deničce a vlastně Sapče. Bylo mu 13, možná 14, nikdo neví, v jakém věku ho zachránili, údajně v 5 měsících, 6. Ale to je teďka nepodstatný. Každopádně Shiba Inu, tato rasa byla Sapči, mojí přítelkyně, vysněný a nesplněný sen, který jsem se rozhodl splnit a uskutečnit, protože Shiba je zároveň výzva, ty psy jsou neskutečně chytrý, jsou neskutečně krásný, ale zároveň jejich povaha je úplně odlišná od ostatních druhů zvířat. Třeba i Shiba Inu a Akita Inu mají úplně stejnou povahu. Jsou to vlastně psy a zároveň kočky, povahově to je kočka a vypadají jak lištičky. Jsou nádherný, jsou chytrý a tu lásku vám opětujou neskutečně už v takhle malém věku, ona má teďka 11 týdnů a už takhle v malém věku vám tu lásku dokáže tak opětovat, že to je neskutečný. A zároveň Shiba, vlastně tady ty psy, které jsou vlastně šlechtění, teda tady to je, ta naše se jmenuje Sorana Nami Von Foxy, to už asi víte, ale je to taky další věc a to je to, že tady ty pejsci, tady ty rasy jsou mnohem méně náchylný na normální nemoci, což ale neznamená, že nemůžou chytnout nějakou nemoc, která je nějakým stylem exotičtější, která je nějakým stylem méně jako rozšířená. Vím, že tady ty pejsci můžou trpět na klouby a nemoci spojený s nima. Každopádně nebývají nemocný, tak jak bývají nemocní normální pejsci. A jak říkám, je to jeden splněný sen mojí přítelkyně, zároveň i můj, protože pokud chcete plánovat rodinu, tak první se musíte dokázat postarat o pejska a pak teprve, když to zvládnete společně, tady ten úkol a právě Shiba Inu je tady na ten úkol asi jedna z nejlepších, protože ta tu povahu má opravdu úplně jinou. Ty psy jsou tvrdohlavější, ty psy mají svoji vlastní hlavu a kolikrát vás ani neposlechne, protože prostě momentálně se jí nechce, jo. Takže vlastně je to výzva, miluju pejsky, miluju zvířata, tady doma jich máme hodně, mohli jste to vidět, takže určitě v plánu byla, ale právě rozhodoval jsem se mezi nějakým jiným, ale každopádně Shiby se mi neskutečně líbí, jsou to krásní pejsci, jsou neskutečně prostě vděční a vlastně to jsou i všechny pejsci, jo, jenom prostě teďka mluvím o ní takhle, protože momentálně ji tady mám a momentálně můžu být rád a jsem šťastný, že ji máme zrovna my, protože každý pes je jedinečný a každý pes je členem rodiny. Takže je to i vlastně taková zkouška vlastně do toho budoucího vztahu. Ještě k tvému druhému dotazu, na ten jsem odpovídal už tady předtím, takže nemám potřebu se tady o tom zmiňovat znovu. Děkuji. User KX2XJ7KD9 v noci na dnešek jsem už zkoukla video, jak se ptáš kulase. Kubo, proč si nepoložil otázku ohledně jejich stěhování z Plavecké? O kolik peněz jim strhli kauci a za případná poškození a tak dále. A ještě více otázek si mohl pokládat. Čas byl, nevyužil si to, za mě. A Krix tady odpovídá, Krix91 odpovídá, někde jsem slyšela na streamu, že ji vrátili kolem 36 000 korun, ale nevím, jaká byla celková kauce. Jak už jsem tady říkal jednou, tento stream měl být o Honzovi a jeho názoru, každopádně stěhování z Plavecké je věc půlcový a vlastně Kula se tady v tom vůbec nezasazoval, takže pokud tady tu otázku někdy někomu položím, tak je to právě ona.
ale nemám potřebu se s ní o tom bavit, aniž bych jí prostě nedal nějakou bídu. Takže ne, neměl jsem potřebu a ano, Krix, tady to se shoduje s mýma informacema, že by měla dostat 30 000 ze 43. Já nevím, kolik tam přesně platila, teďka to nechci hledat, každopádně říkám, toto nebyl oficiální rozhovor, prostě jsem se ptal Honzy, byl jsem trošku připitej a některé věci jsem tam i celkem přehnal, ale nemám potřebu se omlouvat, protože to bylo spíš pro zábavu lidí. Barbora Machalcová 5700, předem upozorní, že toto není hate. Za A. Kulas je čokl a bez kulas a td. Tvoje slova. Nyní dáte sraz? Za B. Co čekáš od trestního oznámení a v jakém časovém horizontu čekáš výsledek? Za C. Co bys Adele přál, konec na sítích, nebo aby žila ještě bídnější život, než už má? Za D. Myslíš, že je na sítích větší nebo aspoň stejně velký bizar jako Adela, který by ti po jejím ukončení udržel kanál? Díky moc za odpovědi, sleduju tě ráda, prosím, ale nechlastej na streamu, pak se furt směješ jak osel. Tak tady to mi celkem přidáváš, každopádně odpovím ti v následujících bodech. Za A. Slovo bezkulas a vlastně čokl vymyslel Celebriketa a já jsem to pouze od něj převzal. Každopádně ano, kulas to byl ve chvíli, kdy dělal čokla Adele, kdy udělal vlastně všechno, co se mu řeklo a byl to prostě pro ostatní čokl. Jedl jedenkrát denně a tak dále a tak dále. Každopádně teďka už ty koule možná má a nebo aspoň minimálně jedna se mu vrátila. A jde o to, že už to není čokol, už neskáče tak, jak píská. Každopádně teďka nevíme, jestli třeba neskáče tak, jak píská díky Niky. Jo, těžko říct, prostě uvidíme, jak se to vyvrbí celý dál. Od trestního oznámení na Adélu za pomluvu a tak dále, mám tady vedle sebe Zdeničku, která opravdu čelila otázkám, co to má doma za podvodníka a tak dále. Každopádně nevím, jestli je nutný, abyste k tomu vyjadřovala. Ale co od toho čekám? Čekám od toho to, že si možná Adela uvědomí, že její jednání a chování a vlastně to, co říká, může mít i dosah na ostatní lidi, kteří potom mají nějaké problémy díky tomu, co je schopná vypustit z úst nebo z huby, to už je jedno. Každopádně, bože, já se toho nezbavím, to prostě to nejde. Furt to každopádně, proč to tam furt dávám, tyjo? Pardon, nechám to tady. Takže časový úsek nevím, ty řešení jsou někdy rok, někdy půl roku, někdy 3 měsíce, někdy 10 let. Záleží na tom prostě, jak rychle soud půjde. Já nebudu samozřejmě znehodnocovat nebo nějakým stylem říkat, že soud nejedná tak, jak má, nebo že je pomalej. Každopádně myslím, že soudnictví je celkem důležitý v České republice a že dělají výbornou a skvělou práci. Vys třeba policie, která vlastně dodává veškeré důkazy a tak dále. Každopádně zase. Hej bože, zase, každopádně, já nevím, cokoliv mi toho mám říkat, hej bože, nechám to tady. Ale už si to aspoň uvědomuju, vidíte, to je pokrok celkem, to je pokrok. Takže co od toho čekám, nečekám asi od toho nic, než že dostane, co si zaslouží. Odpověď na tvůj dotaz za C, takže odpověď C. Přál bych Adele, aby skončila u lopaty a krumpáče, aby si vydělala peníze fakt těžkou dřinou, aby si uvědomila hodnotu peněz, hodnotu lidí, kteří ty peníze posílají a hodnotu toho, jaký lidi podporují, protože každý like, komentář, každý, kdo tě sleduje na tom streamu, každý, kdo tě sleduje, každý, kdo ti dává like, každý, kdo ti to sdílí, je v podstatě tvůj fanoušek, anebo odpůrce, a to je jedno, protože reklama je reklama. Každopádně Adela si neváží těchto věcí, neváží si svých fanoušků, je schopna o nich říkat, že díky ní, že díky těm fanouškům Adela neměla kde bydlet, že díky fanouškům, bla, tohle, tamhle to, že byla nemocná, že díky fanouškům potratila a tak dále. Teďka mluvím hodně rychle, omlouvám se. Každopádně, ne, zase to každopádně. Bože, hej, ty kráso. Víceméně, Adela by potřebovala opravdu spadnout na hubu, aby si vydělala peníze sama, aby si uvědomila hodnotu peněz a třeba už by potom nekupovala žádný ptákoviny. Nedělala by hauly, jako ať si dělá hauly z Lidla, takhle to nikomu nevadí. Ať si dělá své tanečky, to nikomu nevadí. Ale ať nenadává lidem, ať je neuráží, ať je nedohonestuje, ať si uvědomuje svoje chování ke svým partnerům a vlastně i svůj psychický problém. A ještě tady Zdenička, tak tady má jednu věc, která jí vadí osobně nejvíc. A je to starší člověk, tak si poslechněme její názor. No, mě strašně vadí, jak si žebrá o dárky a o ty nejdražší, který tam existují. Univers, Víčka, Koral. Jako, co chudáci rodiče, když jim to posílají třeba děti, nebo tohle. To se mi vůbec nelíbí. Tak chyba rodičů, ne?
No, chyba to rodičů taky je, ale co udělají děti za jejima zádama, to těžko oni vidí, že jo. Když jsou celý dny v práci. Takže ti vadí jakoby to žebrání, tak ale tak Jo. jako mě taky lidi posílají coiny. No, ale ty říkáš, nic neposílejte, ale když oni ti pošlou, to je dobrovolný, ale ne říkat. Tak já většinou ty coiny použiju na Ještě nějakou jsem dobrou věc, no. neslyšela od tebe, aby si, Ježiš, pošlete mi Univers, honem, rychle, pošlete mi Univers, já nemám na nájem, já nemám na to, já nemám na A já to. to říkám. A kdy? Já to říkám, že nemám na chleba s paštikou a takhle. Že potřebuji na chleba s paštikou. Ale ty to myslíš ze srandy. No tak samozřejmě. To já dobře vím, že tady se máš dobře. Máš tady Aspoň skvěle, si to výborně. myslím. Jako. Ne, mám Tak. tady výborně, vážně. Já jsem tady říkal na začátku, že jsi výborná, skvělá ženská a vlastně tady to někdo psal To do ti komentářů. děkuju. Jsem velice rád, že jsi moje tchýně budoucí. Ale ne, říkám, jako, takže to by, no mé, ty jsi říkal tady něco ve smyslu, jako původně tady to měly být jako moje dotazy, ale tady, když tady Zenička zmínila, takovou věc říkám, ale proč by to vlastně nemohlo být tady ve videu? Takže to by vadí, že Adela prostě jako žebrá a... Jo, je to strašný. Ale normálně tak jako tak, jo, ty jsi říkal něco ve smyslu, že drahý dárky univerzum Jo, a takhle, nespokojí jo. se s malýma, no. No, nespokojí se s růžičkama, to dá hned blok. No, No. jako to už jenom malej dárek je velký potěšení. A ne Samozřejmě, velký dar. každá růžička, každý like je podpora pro toho člověka. A kdo si neváží malých dárků, tak si myslím, že kouká Nech to, hodně, nech to. hodně vysoko Fuj, a brzy spadne dolů. To je můj názor. prostě. To nedá pokoj, viď? Ne, nedám. Princezna naše. Naše princezna. No, Ty jsi vlastně nechtěla pískat, víš už. ne, já jsem nechtěla pískat. Ale? Nechtěla jsem, ale přirostla mi k srdci a to tak bylo další milá, tak to pojď milá, co to víš, že jo. Tak jo. Takže děkuju a... Já taky. A mějte se hezky. A odpověď na tvoji otázku za D, takže odpověď D. Určitě je na sociálních sítích stejně velký, možná i větší bizar než Adela, ale jde o to, že Adela je nejviditelnější a nejznámější, takže a zároveň ona opravdu ubližuje jakoby většímu spektru lidí tím, co ona je schopná vypustit, takže ano, teďka momentálně točíme na Adelu, postupně se začínáme přesouvat i na jednoho z největších žebráků, jako je Nela in Japan, která vlastně dost lže svým sledujícím, který ji vlastně podporují. Ale to všechno se dozvíte v příštích videích, jejich lži se tady odhalíme a vlastně je to další slibovaný projekt. Ale i tak prostě tak. A no jo, nikdy si prostě rád přihnu a potom se směju jako sel, no, tak jakoby, ale můj smích je furt můj smích a to, že někdo říká, že je nucený, je kravina, prostě kdo mě zná, ví, že se směju jak retard. Anglika Muchová 5923, ahoj. Chtěla jsem se zeptat, když se nezbavíme Adély, vidíš, že se obrátili k ní a taky jsem slyšela, jak říkají, ale bez Adély tady bude nuda. Nuda zabíjí zvířata a králíka utopila a takovým soudobem, že se chtěla dívat, jak bojuje o život na jednoho, nevím jméno, vytáhla nůž, tak ať už někdo zabije, ať už někoho zabije, ať teda mají show za ty prachy, co jí posílají, ne? Má cenu ještě se o tom bavit dokola? Řeknu to jednoduše, má cenu to tady zmiňovat dokola, protože Adela stále působí na sociálních sítích a je třeba ukazovat to, co udělala a i to, co neudělala a měla udělat. Každopádně teďka podpořila 200 korunama, koupila piškoty psům v Superzoo, nebo kde to bylo, jestli Pet Center, nevím. A vlastně udělala dobrý skutek poprvé za celou svoji kariéru. Každopádně 200 jsou opravdu nic. Jako je to podpora, ale je to opravdu nic a nemyslím si, že to bylo s dobrým úmyslem, ale kvůli tomu, aby lidi konečně přestali Adelu hejtit, což za to, jako říkám, za ty peníze, které máš, by si jí klidně mohla koupit mnohem víc. Ten jako vytáhla nůž, se jmenuje Patrik a Patrikova maminka dotáhla vlastně Patrika na policii, aby on to řešil, takže vlastně to bylo díky tomu. A ano, informace jsou takové, že ano, Morče umrzlo doma v bytě, když se nezaplo topení. První králíček měl být utopen, když ho koupala. Nevím, co na tom pravdy říkám, já to zatím nevím. Ale víme, že scháněla králíka druhýho, který ho dostala od automechanika. A ne, doufám, že to nedojde do takové fáze, doufám, že si dřív Adela uvědomí, ať už díky nám, který vlastně točíme ty reakce, už jenom kvůli tomu, že víme, že ona to bude sledovat a
Doufáme, že si z toho něco vezme, zatím se tak nikdy nestalo, takže nevím, prostě myslím si, že to má smysl, ale zatím je to furt to samý dokola a Adela zatím nedala nic nového a teďka se celkem sklidnila, což ale neznamená, že za pár dní neudělá další kravinu. Jana Jančovičová, 990, jak někomu říct, že jsi nebyl v Brně? Já jsem byl nikde, Kubo. Co je? Já byla vyřízená, hláška jako blázen. Děkuju, myslím, že se můžeme posunout na další dotaz. Olusa 7457, myslíš, že je normálné preberat někoho intimní život na veřejnosti? Kdyby to někdo urobil tebe, páčilo by se ti to? Odpověď od Krix91, ale některá individua Kubův intimní život na netu veřejnosti probírali sice minulý, ale i tak. Jak jsem říkal předtím, mladý jsem dělal velice velké kraviny a jedna z nich byla natáčení pornografie. Takže ano, byl jsem v minulosti a jsem na nějakých erotických stránkách, každopádně, každopádně. Já nevím, můžete mi někdo poradit, jak se toho mám zbavit? Já jako vážně nevím. Vím, že to byla kravina, vím, že se to se mnou potáhne celý život a opravdu není jednoduchý si najít přítelkyni a mezi prvníma větama jí říct, hele, a nevadí ti, že jsem dělal práci pro dospělí, jako ve filmech pro dospělí, že jsem tam účinkoval jakožto aktor, jakožto herec. Není to jednoduchý, ale je pravdou to, že někteří lidi to neustále zmiňují a neustále se o tom baví, takže mně je to úplně jedno. Mně je to jedno, já jsem s tím smířený, je to minulost, na kterou nemůžu změnit a vlastně ani měnit nechci, protože mě to taky posunulo nějakým směrem dál. I když se hodně vyčistili lidi kolem mě, pak se ukázalo, že spousta lidí je falešných, protože najednou chtěli půjčovat peníze a tak dále. Ale ne, v tomto odvětví už dávno nedělám, dělat v něm nebudu a vlastně nic podobného nedělám ani nic podobného dělat nebudu, protože jsou věci, které mi nějakým způsobem ten život pokazily a já jsem se musel zvednout, já s tím musím žít a to, že vy to furt zmiňujete, je vaše věc, pokud se nemáte o čem bavit, anebo už nemáte co vytáhnout a musíte vytahovat zrovna tady to, co už je dávno uzavřený, mě to neublíží, mě je to absolutně jedno. A to, že jsem se zeptal Kulase, jestli viděl jeho přirození jezdit v břiše jeho bývalé přítelkyně, tak to byl dotaz, který mě fakt opravdu zajímal, protože ona je hubená a v některých těch právě filmech je to vidět, tak mě zajímalo, jestli to bylo vidět i tady. Marta z 50 souhlasí se mnou, když řeknu, že Adela, ať je jaká je, tak má sledovanost a čísla, protože lidi ten bizar prostě zajímá. Pravdou a faktem je, že lidi v České republice milujou bizar. Oni to milujou sledovat. Ale je to hlavně z důvodu toho, že ten bizar jim ukazuje, že oni se mají ještě pořád dobře. Jo, Adela ukazuje, jak je na tom finančně negramotně, jaký dělá přešlapy a ty lidi se aspoň ujistují v tom, že jejich jednání je správný, anebo že není aspoň tak hrozný, jako to její. Je to jeden z hlavních hnacích motorů toho, proč lidi bizar sledují. Ale ano, kdyby to lidi nechtěli sledovat a nebavilo je to, tak Adela tu sledovanost prostě nemá. V tomhle tom se naprosto shodneme. Nevím, jaký toto kanál vydal, ale tady ten komentář od Eval, nevím, co to je. Přijde mi neskutečně trapný ten Kopačkův smích na sílu, jak to ze sebe neustále vytlačuje. Možná v pozadí slyšíte běhat pejska, nevím, on se nám trošku zbláznil, viď? Ale takhle já se směju normálně a jestli ti to vadí, tak to neposlouchej, tak se na to nekoukej. Já nevím, co na to mám říct, prostě každý má nějaký smích, někdo se směje trapně, někdo se směje normálně, někdo se směje hezky, někdo se směje hnusně, někdo pronikavě, je toho strašně moc a to, že se takhle směju já, tak se tak prostě směju. A jestli ti to přijde, že to je tlačený a že to je na sílu, tak to přijde tak jenom tobě, protože opravdu ty lidi, co mě znají, tak vědí, jak se směju a že se takhle opravdu směju. Tak, toto bylo otázky od vás, odpovědi ode mě, já jsem Kopačka, toto byl Copy Talk a možná ještě teďka stihnu natočit jedno video, ale nic neslibuju. Čus.